Dneska jsme v Komárově, tohle je ten kopec. Dneska je krásně. Dneska je halfpár. A teď vám řeknu pravidla. Že jede se jen na zemi, ale to neznamená, že všechny triky se počítají. Žádné nohy na zemi, to znamená žádné no-contact, žádné airplanty, žádné bonusy, žádné graby. Pokud diktující hráč popne trik, musí protivník trik popnout taky. Na poslední písmeno si trik diktujícího hráče souzem přesněji než trik defenzivního hráče, ale o tom bude samozřejmě rozhodovat rozhodčí. Kumer. Nějaký zbýt, OK. Takže kamenušky. Ale jsou 3. Ježišmarja. No OK. Z toho jako zelený koleno. Ale ne. No. To je těžký trik. No. Máš tady tak mobil? No. Když jsem vybije kamera. Jedna. No, kam je to? Včera jsem učil front feeble, backsmith, Lukáš. Super. Front feeble, backsmith. No. Jo. A 2-1. No. Už ve všem vidíš? No. No. 2-2. No. Ej, takový trochu. Kurva. Au. No. Pojď si. Kdo z vás? Pojď! Bordo, proti co já? Je. To je dobrý battle. Můžeš. Určitě jsem Lukáš Halfpár. Halsy. Ty. Kesi nevadí. Kesi nevadí.